OK, tak jo. Experience mod dáme do go-kart, teda sportovní režim. Tak, stabilizace je vypnutá, všechno je sportovní a přidáváme. Popravdě si nemyslím, že jedeme až tak dynamicky. Ahoj, vítám tě u dalšího videa, který bude trochu netradiční, protože natáčím úplně sám. Ale koukneme se, jak jezdí úplně nový mini John Cooper Works a taky se trochu zamyslíme nad tím, jakou budoucnost má sportovní elektromobilita. Takže jestli tě tyhle videa baví, nezapomeň odebírat náš YouTube kanál, přidávat komentáře, pozitivní, negativní a taky napiš, jaký auto bys chtěl vidět v dalším testu. No a proč testujeme na našem YouTubeovém kanále elektrický mini? Má to hned dva důvody. Tím prvním je, že já osobně jsem velký fanoušek automobilky mini, potažmo BMW a nejen, že mám spoustu jejich aut v garáži a ještě víc jsem jich vlastnil za svůj život. Takže je to pro mě srdcovka a i ze spousty dalších ohledů jsem s touto automobilkou nebo s tímto koncernem spojený. No a tím druhým důvodem je tohle konkrétní auto, který řídíme. Nebo respektive ten konkrétní model, protože je to John Cooper Works, takže první elektricky laděný mini vůbec historicky. To znamená, že se vlastně dostáváme do kategorie elektrických hotéčů. Jak už jsem říkal, je to první elektrický sportovní laděný mini na trhu a je úplně postavený na nové platformě a nemá nic společného s F66, tedy třídvířkem John Cooper Works se spalovacím motorem, který vlastně navazuje na F56, kterou mám já v garáži. A tohle auto se liší úplně vším. Na první pohled je docela podobný s tím benzínovým nebo s tím spalovacím autem, ale má delší rozvor, má i trošku větší rozchod, to auto je trošku vyšší, ale jako fakt o kousíček, ale co je důležitý, tak má výrazně lepší aerodynamiku. A to jenom ne kvůli tomu hladkému spadku, protože nemá výfuk a spousta dalších věcí, takže ten spodek je úplně hladký, ale má i A-sloupky, trošku víc kosený, má zapuštěný kliky, nemá takový ty plastový lemy, jak se mu říká, blatníků, takže to auto je prostě jednoduše řečeno, včetně i té masky a zadního křídla výrazně efektivnější, co se týče prorážení vzduchu. To samozřejmě má vliv na spotřebu energie, což je u elektromobilu klíčový, na hlučnost, což taky u elektromobilu je docela důležitá věc, ale samozřejmě i na dynamiku. A to jenom vypovídá o tom, že tohle auto má nejenom velmi dobrý pružný zrychlení, ale na elektromobil nebo ve světě elektromobilů je velmi zajímavou maximální rychlost, která je něco kolem 240, což mi přijde docela dobrý, protože některé elektromobily nebo většina z nich jezdí sotva 200, kvůli tomu, že se jim přehřejí baterky a jsou velký, těžký hranatý, jakože hrozně futuristický. Ale tohle auto je v tomhle ohledu velmi pokrokový, na to jak je vlastně malinký a primárně do města zaměřený.
OK, takže teď jsme si dali tady ty 4 km na víceméně plný plyn, nebo v rámci nějakých možností na silnici, a máme omezený výkon kvůli přehřátí systému. To mi přijde celkem brzo. No to, že by to má být sportovní hot hatch elektrický. Co se ale na rozdíl od elektrického motoru, nebo respektive toho pohonného ústrojí, nepřehřívá, tak je brzdový systém. Jsou tady plovoucí třmeny, obyčejný jednodílný kotouče, tedy výrazně jednodušší, levnější a obyčejnější technika než u předchozí generace F56 spalovacího Mini John Cooper Works, ale ty brzdy, díky té rekuperaci a všem dalším věcem, no tak je to auto těžký, tak jsou teda mimořádně výkonný a odolný, což jsem teda hodně překvapený. Nicméně, co mě trošku zklamalo, nebo hodně zklamalo, je to přehřátí elektromotoru, protože jako 3-4 km pod plynem mi nepřijdou až tak dlouhá doba na to, abych ve sportovně ladiným nebo elektrickým hodeči přehrál motor. To mi přijde takový trochu smutný. Jo, to je ta benzína Libová. Tam na tom totému mají nejenom jakoby ceny pohonných hmot, ale mají tam i ceny jednotlivých piv, co tam prodávají. To je takový docela cool na benzínce, ne? Bez srovnání s F66 se spalovacím motorem je tohle auto taky výrazně těžší. Je to myslím nějakých 300-400 kg. A to je samozřejmě u takhle maličkého auta s takhle malým rozvorem docela zásadní faktor ovlivňující nejenom dynamiku jízdy, ale i komfort. Protože to auto, tím jak je těžký, má krátký rozvor, má docela tuhý pružiny a hlavně stabilizátor, aby se nenaklánil a evokoval ten pocit jakoby motokárového feelingu, že jo, který je s tím Mini už léta spojený marketingově. Tak to auto je extrémně tuze nalazený. Je fakt jako tuhý. Vlastně skoro bych řekl tvrdý. Ono sice dobře tlumí, když jsou nějaký velké nerovnosti, ale takový ty malinký vlnky nebo dilatační spáry, všechny drobnosti na silnici cítíš, dokonce i přechod, protože jak tam máš takový to žebrování, tu zebru, tak prostě jak ty kola přes to jedou a to auto je tuhý, má i vlastně tuhý pneumatiky, aby nestráceli efektivitu v zatáčkách a nebořili se a vlastně snižovali spotřebu emise a tohle to všechno dohromady. Tak zkrátka cítíš úplně všechno, což je pro sportovní jízdu do určitý míry prospěšný, ale má to své limity a hlavně limity komfortu, protože tohle auto je neustále napružený a jak nějaký zvlnění. Třeba jsem někomu po dálnici po D5, která není úplně tak špatná na český poměry tady na východní Evropu, ale já jsem měl celou dobu takhle a to fakt nebylo příjemný, protože jsem měl pocit, že jedu v nějakým starým vlaku po starých kolejích a za chvilku se mi bude chtít blinkat, protože to auto furt takhle poskakuje, takhle se mi hýbal žaludek, to fakt není příjemný. A je to na určitým typu silnic, třeba po kterých teďkom jedeme. Já teďkom nějaký 60, takže to není možná ani na té kameře vidět, že skáče, nebo není to ani cítit tam je, že, nebo vidět, že já tady poskakuju, ale jak mě trochu přidám, tak to auto se začne pocitově odlepovat od silnice a ty máš pocit, že se někde znese nebo odskočí a to ti nedává vůbec důvěru a snaží se ti to auto, nebo se vlastně nesnaží, on se snaží maximálně udržet silnice, ale tebe se snaží vystrašit tím pádem, protože ty máš pocit, že to auto ti někam odpikne, takže nemáš v tom vůbec žádnou důvěru, že to auto zatočí, nebo se zapře do tlumičů a zakousne se pneumatika zatočí, protože je to zkrátka strašně prapodivný. A v kombinaci s elektromotorem umístěným vepředu, tedy pohonem předních kol a taháním za volant, tak v mizerném Focusu RS kdysi, to pětiválcovým, tak je to strašně blbě ovladatelný kombo a strašně děsivá jízda. Jak říkám, děsivá, působí nebezpečně, vlastně nebezpečná i je v nějaké rychlosti. A hlavně není zábavná, protože s tím autem se tak pereš a namáháš, že tě vlastně spíš irituje, než baví. Tak chci ještě říct, že ten pohon předních kol je u elektromobilů strašně špatná volba, je to vlastně přešlap. Protože to auto, jak má baterky umístěný mezi nápravama, tak když přidáš logicky, tak se ti předek odlehčí. A to auto, tím pádem, že nemá vepředu těžký spalovací motor, ale jenom elektromotor, který má 5 hmotnost toho spalovacího, tak to auto se odlehčí do takové míry, že absolutně ztratí grip a jiná šance, jak udržet trakci předních pneumatik, je nějaký vektorování a ubírání plynu, což je u elektromobilů velmi efektivní, není to jako u spalováku, že tě to tam brzdí a cítíš
tom plynovém pedálu, že vlastně ztrácíš výkon, ale tady to prostě pouští tolik výkonu, kolik to auto přenese, což je strašně příjemný, ale jakmile vypneš trakci tady v tom autě, tak se prakticky nedá rozjet ani přidat. A je zajímavý, že vlastně v tomhle autě se dá vypnout ESP, tím pádem vypneš i tu trakci, takže přijdeš o jakýkoliv grip. Ale to auto, jakmile dostaneš do trochu přetáčivého smyku, tak ta trakce zůstane vypnutá, ale stabilizace se zapíná. Je vlastně taková napůl vyplá. Takže to auto se zakousne, přestane se přetáčet, ty přidáš, začne hrabat. A je to taková kombinace všech různých pohybů a vlastností a situací, které jsou opět děsivý a hlavně nezábavný. Tak, teď teda jedeme s tou stabilizací. Zaplou, máme všechno on. Nemám ani žádný sportovní režim, takže měkký tlumiče a já přidám tady na takový průměrný kvalitou český okresce, která je svým profilem, zatáčkama, naprosto dokonalá pro sportovní auta s předním pohonem a je jedna z mých nejoblíbenějších vůbec v Čechách. Takže já to auto tady úmyslně chci vyzkoušet na téhle právě lokaci, kde mám vyzkoušenou spoustu dalších hodečů a dokážu si tady udělat spravedlivý porovnání. Takže přidáme, jedeme, to auto docela zrychluje. Já už vidíš, co to se dělá. Snažím se být uvolněnej, ale nutí mě to být křečovitý, protože se musím držet volantu. Tady to středního panelu zapřenej jednu nohu, druhou o sloupek těch dveří, protože jinak bych se vlastně na tom místě řidič ani neudržel. No. Zvolním trochu, protože neděláme to dobře na žoudek a tady se otočím. Dáme si sportovní režim a vypneme stabilizaci, abyste viděli, co to dělá za neuvěřitelné věci. Kromě tady těch pazvuků. Za neuvěřitelné věci s volantem. Tak, jízdní dynamika. DSC off. Tak, já se tady otočím. Podříkám, že je úplně sucho, nějakých 25 stupňů. Máme kvalitní letní pneumatiky. Jedeme 25 km/h a já přidám plný plyn. Jedeme 90. Je sice uklidňující, aerodynamický i od motoru, i od podvozku, ale co je uklidňující, tak jsou ty pohyby karosérie, nejistota v podvozku, kterou dostávám skrze sedan do zadku a absolutní nejistota toho, co udělá přední náprava na brzdách pod plynem při jakýmkoliv pohybu volantem doprava nebo doleva při zatočení, myslím, protože to auto, jak jsem říkal, má tu stabíky, tak takhle neustále levituje po silnici. To je strašně moc nepříjemná věc a vlastně tě vysloveně odpuzuje od nějaký dynamický jízdy, protože je malinký horizontík, který jsme projeli 70, normálně se sportovníma předokolkama, jako je třeba i20, to jezdím 130, 125, 130, to auto se tam jenom odlehčí, pod plným plynem, maximálně se trošku sleze po zadku, když utáhneš volant. A je to tak zábavný, intuitivní a elegantní. To auto prostě nezná, neumí. A to ještě podotýkám, že opravdu jsem velký milovník automobilky Mini. Měl jsem předchozí 2 generace a za mě to byly do F66, teda R53, R56 a F56 ve své době jedny z nejlepších a hlavně nejzábavnějších, řidičsky nejzábavnějších předokolek na trhu. A tohle auto je sice krásný, perfektně vyrobený, ušlechtilých materiálů na danou kategorii a cenu auta, ale jízdně. Sorry. Že jsem kritický? Možná. Spíš jsem upřímnej. Protože takových predelizacích recenzí je hlavně na českém YouTube a internetu obecně strašně moc. A my na našem YouTube chceme říkat
věci tak, jak je cítíme a tak, jak skutečně jsou. A už se nás na to strašně moc lidí zlobilo, ať už jsou to výrobci dílů, dodavatelé dílů, různí úpravci, i různé automobilky nám přestaví auto počovat, ale my prostě to chceme říkat tak, jak to skutečně je, protože myslím si, aspoň já osobně, že smyslem recenze nebo jakýkoliv otestování produktu je říct svůj názor tak, jak ho vnímáš a jak skutečně je. Dobře, takže závěr. Možná jsem byl trochu přísnej, nebo vlastně dost přísnej, ale popravdě tohle první sportovní elektrický mini si to trochu zaslouží, protože ta jízda na klasických českých okreskách a teda i těch britských, kde jsem toho auto testoval poprvé, které jsou dost podobný těm českým mizerným, tak jednak není zábavný a s proměnutím je docela i nebezpečný. No ale jakmile najdeš na silnice, které jsou klikatý a mají hezký asfalt, tak to auto jezdí docela zajímavě. Úplně se vlastně otočí a všechny ty špatné vlastnosti zmizí a překvapí tě hlavně ta schopnost zatáčet a jít za volantem a mimořádnej grip a přilnavost podvozku, která je vlastně úplným kontrastem tomu, jak to auto nefunguje na rozbitém asfaltu. Takže to auto je vlastně den a noc podle toho, kde a jak s tím jedeš. Nejlepší je to auto, když s tím jedeš na 80% na kvalitním asfaltu, klidně v serpentinách utažených, jako jsou, nevím, Col de Turín, takový prostě ty prudký, ostrý vracáky, tak to auto zatáčí s neskutečnou ochotou a má brutální grip, což dokazují i ty Gčka, který ukazuje ten displej. Myslím, že mi to tam ukázalo něco lehce přes 1,2 G, což na ty pneumatiky úplně obyčejný, které jsou o tom nasazený, tak mi to přijde velmi, velmi dobrý na takové malé autíčko. Takže to auto dokáže být schopný, ale musíš najít tu správnou cestu. Jenže to tak je vlastně obecně se všema autama. Každé auto funguje někde. Ale jako celek tohle auto není nic, co by mě zajímalo, nebo co bych si představil ve své garáži, protože ve městě, jako je Praha, kde je mězený asfalt, tak je to nepříjemný, uskákaný, dálnice česká, prostě takhle pohopsáváš, rozbitý okresky neovladatelný a jediný, kde to funguje dobře, tak jsou hezké silnice nebo města s hezkým asfaltem. Takže pokud bydlíš v Curychu, tak asi skvělý auto, protože ještě všichni ti budou pleskat, protože máš auto elektrický, neníčíš životní prostředí. Takže z tohohle pohledu určitě super. To auto samozřejmě i nádherně vypadá. Myslím si, že právě do města vypadá úplně geniálně, nebo nějaký venkovský příměstský provoz. Je geniální zpracování, má výborné technologie moderní za tu cenu. Myslím si, že všechno odpovídající, ale ta jízda rozhodně není emotivní a nenazýval bych to sportovním hatchbackem. To je vlastně obecně problém všech sportovně laděných elektrických aut. Jak už jsem říkal na začátku, nejschopnější asi to je Ioniq 5N, jenže popravdě mě to auto třeba baví na suchém asfaltu v Mostě, dokáže být rychlý. Já jsem tam s tím zajel, myslím si, že 1,49 kolo, což mi přijde super na běžným pneumatiky na takhle těžkém autě. Jinak ty ostatní elektromobily jsou, jak už jsem taky říkal na začátku, spíš jako znouzecnost a bída a spíš marketing, v první řadě marketing. A já osobně jsem ještě nezažil auto elektrický, který by mě dostalo po stránce emocí. Takový auto prostě jsem ještě neřídil a věřím, že ještě dlouho řídit nebudu, protože nějaký tamhle Rimac za 20 milionů se vší úctou nebude to dobrý. To prostě nemůže být a nebude ještě dlouho dobrý. Ačkoliv jsem velký fanda elektromobility pro běžní ježdění ve městech, tady ty malé autíčka, když jsou pohodlný, což tohle zrovna teda není, ale věřím, že spousta dalších takových podobných aut pohodlných je. Základní Cooper je úplně v pohodě. Nebo Renault třeba 5, taky fajn auto, asi je stylový, hezký, pohodlný, relativně v rámci elektromobility zase. Samozřejmě všechny elektrické auta jsou nepohodlný ve srovnání se spalovacíma, ale tam to dává smysl. Tam to dává smysl. Ve městě to určitě dává smysl, pokud žiješ ve městě, který má infrastrukturu, což Praha ještě není, ale brzo snad bude. Takže elektromobilita může to být určitá alternativa, nebo je to náhrada spalovacích motorů. Tam si myslím, že musíme počkat a doufám, že se dočkáme něčeho jiného, jako třeba vyvíjí Toyota spalovací motory, který spalují vodík a jezdí na vodík, takže natankuješ za 5 minut a máš pořád spalovák, který je bezemisní. To mi přijde skvělý krok. Samozřejmě to palivo se někde musí vyrábět a musíme získávat, takže otázka, jak
jak to bude s ohledem na životní prostředí během získávání toho vodíku, který se dá používat v těchto motorech a samozřejmě taky, jaká bude ta cena. Pak jsou nějaký syntetický paliva, že jo, třeba Porsche, že jo, nebo už v závodech se hodně používají F1, VRC. Těch alternativ je mnoho a za mě elektromobilita je jedna z nich a jsou aplikace, ve kterých to dává smysl, ale sportovní auta to dneska ještě bohužel nejsou. Takže mrzí mě to, ale tak to prostě je. A pokud tě tohle téma zajímá, určitě nám nezapomeň napsat do komentářů pod tohle video, co ty si myslíš o elektromobilitě, jak tě to baví, jak tě nebaví, jak tě to naopak třeba sere. A já věřím, že o tom můžeme určitě diskutovat, protože to je téma, který nás prostě nemine. Takže jestli tě tohle video zajímalo, bavilo, bylo ti nějakým způsobem přínosný, tak jsem určitě rád. Určitě není tak hezky produkční, protože jsem to dělal sám bez Alexe tady na GoPro v ruce, takže se omlouvám za kvalitu, ale doufám, že nějaké informace ti to přineslo. Takže nezapomínej dát odběr na náš YouTube kanál a vidíme se u dalšího videa. Čau.